80, 16.
Čechova čtvrť, zastávka Kříž, zastávka Nádražního Čary. Thank you.
Before Byron did it. Ah, no.
My friends, they give me like 20 times, and then
Thank you.
zastávka Malostranská. Last year.
paláci do náměstí. To bylo spíš až Thank you.
Yeah.
Podolská voda, příští zastávka Hovloch. Příští zastávka.
Zastávka je na znamení. Thank you.
na Znamení. Příští zastávka je na Znamení. Příští zastávka je na Znamení. Thank you.
Poliklinika Motřa, příští zastávka u Libušského potoka. Příští zastávka je na Znamení. Libušského potoka, zastávka na Znamení. Příští zastávka Modřanská Rokle. Sídliště Modřany. Sídliště Modřany, konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Final stop. Please exit the track.